Zkus něco svýho, Peťa, zkus něco svýho, jen to řekni. Za chvilku jdeme do přístavu, na lodice, na nákladní loď. Večer začalo docela dost pršet a stále to neustává, tak jsem dost zvědavá, jaká bude cesta. Tak jo, jsme v přístavu, koupili jsme si jízdenky, mají takovýhle kartičky, ale nefungují jim turnikety. Moc lidí tady neumí anglicky, skoro teda nikdo, takže jsme se tak stěží dorozuměli, odkud máme odjíždět, tak snad je to tady. A držte nám palce. Tak, dostat se do přístavu Czech. Najít trajekt, který jede na náš ostrov Czech. Teda doufám. Tak jsme se nalodili. Nakonec jsme to našli, i když Luky musel oběhnout pár místňáků a nohama, rukama se domluvit, odkud to jede. Dorazili jsme na ostrov, museli jsme se domluvit odvoz do našeho bungalovu, což nebylo to úplně zase tak lehký. Všichni na tebe křičej, hulákaj, mám pro tebe super cenu. Vem si můj skútr, já tě tam svezu na skútru i s tvýma taškama. Co nám úplně moc nelíbilo, tak nakonec jsme vydílovali takovýhle pick-up a snad nás vezou tam, kam mají. Co čert nechtěl, zase jsme to zvládli. Občas je to s těma balícema složitější. Třeba nám se teď stalo, že se tam snažíme domluvit, jak se sem dostaneme. Nikdo nám neodepisuje, nezvedá telefony. Pak když se dostaneme konečně k těm bungalovům, tak za 10 minut přijede frajera. Mr. Lucas, where are you? A chtěl mě tam vyzvednout. Ale nikdo nám o tom neřekl, že nás někdo vyzvedne. Takže jsme to prostě nějak vzali po svých. Každopádně už jsme v bungalovu. A jdeme se podívat někam po nějakým jídle a jdeme promyslit, co dál. Na nic jsme nečekali, otevřeli jsme TripAdvisor, vybrali první restošku, která se nám líbila, shodou okolností byla taky nejblíž a už sedíme na zahrádce přímo u moře, odpočíváme, dáváme si nějaké jídlo a pití a už nám začíná být zase dobře. Ale tak já nevím, ale není tohle pěkný. Dala jsem si smažený kalamáry a vypadá to skvěle. A já jsem zkusil místní jídlo, jsou to hranolky z lokální brambory, jmenuje se to kasába. Koukni na to.